Omlouvám se, že většinou budu mluvit s papírem, ale to opravdu hodně, co chci říct, tak to je na pojistka, abych na nic nezapomněl. Agentura je vlastně rozdělena na dvě sekce, jedna je trendsettingová agentura, druhá je modelingová agentura. A mezi tím se v Kolíně pohybuje rovina komunity lidí, komunity našich modelů a různé umělecké akce, které pořádáme. V trendsettingu nabízíme služby jako osobní konzultace pro designéry, umělce, návrháře a všechny kreativní lidi a také přednášky pro veřejnost, vypracování trendkitu pro firmy v oblasti vizuální komunikací, módy a hudby. Na druhé straně je právě ta modelingová agentura, která zastupuje diverzitní škálu lidí, umělců, tanečníků, takzvaných role models. K tomu termínu se pak vrátím později. To, co je unikátní na naší agentuře, je to, že bereme lidi z ulice, lidi, co nemají proporce podle modelingového standardu, lidi, co jsou něčím zvláštní, mají něco navíc nebo jim naopak něco chybí. Všechno to, co společnost považuje za jiné, divné, nenormální, moc sexuální, nekategorizovatelné a podobně, tak z toho my děláme přednost. Ať už jsou to témata feminismu, bulimie, LGBT menšin, psychických nemocí generace millennials nebo životní styl. O tom všem zároveň hodně diskutujeme v naší komunitě. Pořádáme pravidelné meetingy, party, chodíme spolu na společné obědy, píšeme si 24/7 na společném chatu na Facebooku. Jako agentura se tedy lišíme od ostatních modelingových agentur tím, že naši modelové nejsou jen figuríny, na které se bojí svých oblečení, ale osobnosti, které svým netypickým vzhledem a charakterem reprezentují různé kultury, různé vtlačované menšiny a nesou atributy, které by měly podněcovat společnost k otevřené diskuzi. Ta prezentace podle mě tady je, že tak dvakrát ještě nic než jsem zkoušel doma, takže... naše komerční sféry, naše spolupráce, kampaně, na kterých naši děvčenci vystoupili. Máme za sebou i spolupráci na největší módní akci v České republice, a to je pražský Fashion Week, a dále pak Fashion Week Dotech, nebo Exit ve Zlíně, nebo Fashion Life na Slovensku. Jak jsem zmínil na začátku, agentura zastupuje non models. Proč předpona non? Je to ukazatel toho, že v profesi modela se z části odvoláváme, ale zároveň redefinujeme tuto profesi, protože současný módní průmysl se posouvá. Posouvá transformuje odvolnosti. Zastáváme názor, že termín model, který doposud fungoval, už dnes moc nefunguje. Nebo rozhodně v budoucnu nebude fungovat vůbec, ale jsme v rámci módního segmentu, který má dopad a hýbe s kulturou společnosti. Zastupujeme například lidi z alopecí, snažíme se vydostovat co nejširší škálu barev pleti. Non-model Martin uprostřed má anomálii kůži vitiligo, řekněme. Dalším důležitým tématem pro nás v agentuře je téma genderu. Téma genderu. Vlastně transgender osoby, non-binary osoby a lidi, co ten gender vlastně mají fluidně, různě s tím experimentují, ať je to v té módě, ať je to v proporcích těla, ať je to v okroupení na těle a podobně. Takže tak. Dále pak jako jediná agentura, to vám si říct, že i celosvětově nastupujeme drag queens, co jsou, pro ty, co neví, tak to jsou kluci, kteří se převlékají za holky, ale tak, že někdy opravdu nepoznáte, že se jedná o převlek a narůjte od transvestitů, které většina lidí zná, tak drag queens jsou opravdu sexy a opravdu si je spletete s holkou třeba na ulici. Je to vlastně i ta přidaná hodnota DIY módy a výrazných make-upů spolu třeba s nějakým hudebním vystoupením a celá jeho popkultura a dále pak zastupujeme i menšinu Romů, protože nepochybně patří do české společnosti a stále mají vůči ním lidi hodně předsudků. Katka je naše nejnovější modelka z romské komunity, dále pak máme modelky Plus Size, H+, Magda, která je úplně skvělá v normálním životě, řekněme. Je právnička a potká jsme jednou na technoparty a hned jsme si padli do oka. Tady vidíte našeho dalšího modela, a to je Karel, je to Šnek druhu a Katina, který si už taky stihl udělat pár focení pro výrazné osobnosti a kampaně. A přijde nám to na to pohodě zastupovat i zvířata, i různé genetická zvířata, na které ti nejsou služili. Další důležitou vrstvou jsou pro nás umělecké akce, performance a happeningy, které pořádáme. Spolupracujeme s různými umělci. V performance snažíme propojit právě trendsetting, tím, že jsou akce orientovány na aktuální témata ve společnosti a v módním světě a snažíme se nabízet určitý budoucí krok k překonání malých krizí a taky s tím, že performeři jsou naši aliens, kteří do toho přinášejí svoje příběhy, svoje zkušenosti a svůj pohled na danou věc. To je spolupráce s Justinou Borovskou, polskou umělkyní, bylo to v
Karin Studios v Praze přinesla název 69 a odkazovala na novou politiku těla, xenofeminismus a transmediální polohu současného umění a spojení s komerční sférou a módou. Zde vidíte fotografie z expozice, kterou jsme předvedli v Národní galerii v Praze. Cílem bylo ukázat individualitu našich aliens, ilustrovat témata, kterým se hlavně věnujeme, a taktéž spojení celé komunity. Dále pak tematizace malých věcí z modelingového světa, jako například chůze, pád na mole, výraz modela a podobně. A jako poslední bych vás rád informoval, že na YouTube máme pár rozhovorů s našimi lidmi, které si můžete pustit a popřemýšlet o těch daných tématech, které tam rozvíjíme, o kterých se bavíme a které v rozhovorech zaznívají. Do budoucna bychom rádi tuto formu dále rozšiřovali a pořádali veřejné diskuze s lidmi různých profesí, abychom se tak dostali do nějakého střetu názoru a stále se měli kam posouvat a abychom přispěli k pozitivní změně jak v modelingovém průmyslu, tak i v naší české společnosti. To je za mě vše, vám moc děkuji a doufám, že nás podpoříte nějakým lajkem, followem na Instagramu, Facebooku nebo jakkoliv jinak se vám to bude líbit. Děkujeme moc.